Ahoj, tady je Nika a vítejte u unboxingu Lootchestu za měsíc říjen. Je dneska 17. balíček mám doma, už 16. mi volali, že mi ho vezou, já jsem bohužel mě nezastihli, nevím jak se to povedlo, ale nezastihli. Takže ta rychlost je opět výborná, jako já se nemůžu stěžovat. Jedna věc, která mě na balíčku ovšem tentokrát mate, je ta, že na cedulce, klasicky od nich, je tam váha 1,2 kg. A na cedulce od PPLK je žádná 0,8. Což mi přijde trošičku zvláštní. A bojím se, aby tam náhodou něco nechybělo, ale vypadá to, že ne teda v Čechách, ale už někde po cestě k PPLku, nebo první PPLku, DHLku, to už ani nevím. Každopádně budeme určitě kontrolovat obsah balíčku oproti letáčku, jako vždycky. Každopádně nezapomeňte, jako vždycky, patroni, pokud se vám z tohohle balíčku něco bude líbit, nechte mi komentář a je možné, že se něco z toho ve vašem vánočním balíčku objeví. Půjdeme na to. Tady je teda balíček, stejně jako minule, přišel zalepený jenom po stranách, ta přední strana zalepená není. Dá se tam zase jako ta ruka vložit, ale už to není tak strašně jako minule. Myslím, že tentokrát už bych z toho nic nevytáhla. Takže jestli tam opravdu něco chybí, tak nevím, jak se to povedlo. Každopádně otevřeme, podíváme se dovnitř. Tada! Oh. Vidím něco z Walking Dead? Nějaký samý hrodovky na samozřejmě, je říjen. Jak jinak, co jiného by tam mohlo být než halloweenská tématika. Začneme asi klasicky s ryčkem. Vypadá to na nějakou masku. Teďka to bude pátek 13. možná. Jo, myslím, že to je Jason z pátku 13. ne? Já teda horory moc nemusím. Nekoukám na ně, protože jsem hroznej srap, jo. Ale tohle tričko je podle mě hodně povedený. To vypadá moc pěkně. Materiál stejný žužu jako minule. A potisk vypadá kvalitně, já jsem rozhodně spokojená, vypadá to fakt žužově. Tak, další věc, co tady byla hned na vrchu, to by mohlo být buď nějaký plakát, nebo podložka pod myš, nebo něco takového. Těžko říct. Your float tool. Ty taky plaveš? Jasně, to je Pennywise. To je Pennywise. Nebude IT. Plakát filmu IT. Tohle rozhodně není něco, co bych si tady vystavila. Takže jako tohle mě asi úplně mine. Já ten film jsem neviděla. Nějak se na to úplně nechystám, dvojka teď bude v kinech, jestli se nemýlim. Možná jednou, někdy, ale v nejbližší době to rozhodně neplánuju. Tak, další věc, co tady máme, tak je nějaká mystery figurka Horror Classics. No tam je schválně, ale kolik toho poznáme? To první, to je určitě Jack Nicholson z Shiningu, jo, z záře. Tohle je Freddy Krueger. Tohle... nevím, jak se jmenuje ta holčina z Vymítače ďábla, podle mě, to tam zvrací pořád. Tohle je, nevím, jak se jmenuje, zelený blob z Krotitelů duchů, z Mechanického pomeranče, to je Elvira, Jason. Tohle je pro mě jenom nějaký chlapek se sekerou, nedokážu jako identifikovat, co by to mělo být. Tohle je nějaká normální mumie, vlkodlák. Nějaký klam zabiják. Tohle jsem neviděla, ale viděla jsem fotky, vím zhruba o co jde. Má na prstech ty oči. Doufám, že aspoň něco vidíte, mám pocit, že to vůbec neostříla, tak doufám, že něco... A holčičky taky ze záře. No a přidalok z těch z čelistí. Tak, co bych si z toho přála? Žraloka nebo zeleného bluba, to je úplně jasný, a nebo Elvíru. To jsou takové věci, které mám docela blízko, jo. Tak to pojďme k tomu.
Tak, podle tvaru je to určitě člověk. Má to ruce, nohy, má to ruce zvednutý, tu pravou. To by mohl být podle mě ten vlkohlak. Jo, je to vlkohlak, ale to je pěkné, to vypadá fakt dobře. Jo, je to hezký. Není to nic pro mě, takže další věc, která udělám. Protože tohle to určitě není nic, jako co bych si já se tady vystavila. Já mám, přece ty výstavky mají určitou tématiku a tohle se mi tam nehodí. Teď se podíváme na tu velkou věc, Walking Dead. Trivial Pursuit. Nějaká hra, 13+. Pro dva hráče, pro bohatě to v angličtině. Epidemie Apokalyptischen Ausmassen a sakra. Je to v němčině. No, zase narážíme na nevýhodu toho Lučestu, že sice jako všechno ostatní je super, ale prostě ty věci jsou v němčině. S tím se holt musí počítat. Jestli budeme dostávat víc deskovek a víc her, tak se budu muset asi začít učit zase německy. Každopádně nevidím žádný pravidla. Aha, takže jestli to dobře chápu z té němčiny, tak je to v podstatě hra otázky odpovědi. Tady jsou kategorie, které tam jsou. Že osoby, místa, nějaké události, mrtví. A vždycky musíte zodpovědět na otázku a je to teda vlastně o tom, kdo toho, o tom seriálu ví víc. Takže je mi líto, ale tahle ta hra opravdu není pro nás. Walking Dead jsem v životě neviděla, nevím, jestli Deimos, ale já teda určitě ne. Takže nevím, ještě uvidím, jestli dáme když tak do nějaký soutěže, pokud někdo umíte německy. Nebo jste ochoten si to přeložit. Nevypadá to, že by tam byly tak těžký ty fráze. Takže pokud by někdo chtěl tuhle tu hru, tak je možný, že se objeví vánoční giveaway, případně pokud by chtěl některý z patronů. Uvidíme. Máte dát? Já? Super. Je to krásný, ale prostě ta němčina, no. A zrovna Walking Dead není seriál, který bych někdy viděla a tím pádem bych znala jakoukoliv odpověď na tyhle ty otázky. Další věc, co tady máme, tak je medvídek z Five Nights at Freddy's. Nevím, jak se jmenoval. To nebyl Freddy, ne? Medvěd nebyl Freddy. Takže medvídek Five Nights at Freddy. Opět věc, kterou jsem nehrála, protože jsem hrozně lekavá, z toho by mě asi kleplo. No a pak tady máme nějakou dobrotu. Tutti Frutti Bazooka Chubar. Takže to nějaký něco na žvejkání. Ty ještě to honí krásně. To je to žvejka, nebo stopolika. Ale to je výborný. Stejně jako minule je tady poukázka na Loot Love 25% slevu z vaší první objednávky. Pokud objednáte, prosím, využijte odkaz dole v popisku, protože mě tím pomůžete, já za to dostanu bod. A když budu mít těch bodů hodně, tak si za to budu moct vybrat nějakou odměnu. Takže pokud uvažujete o tom, že si pořídíte Lučest, prosím, využijte kód dole v popisku, případně ještě tady máte slevičku. Tady je obsah zářijových balíčků, který jsem bohužel prošvihla, nedá se nic dělat. Každopádně měla jsem možnost od kamaráda, kterým jsem tenhle balíček doporučila vlastně odkoupit tuhletu skleničku, takže ta už nám tuhle chvíli sedí ve vitríně. Ale zbytek toho balíčku bohužel teda nemáme. A tak jako Fortnite ponožky bez těch se obejdu, jediný co mě možná mrzí je ten Deadpool balíček, ale jinak budiš. Takže tenhle měsíc. Tričko, souhlasí, hra. Respektive hádanky. Jiná kostka zajímavý. Pak je tady reklama na adventní kalendář od Lučestu, pokud byste si chtěli někdo pořídit, můžete. Plakát. Imp's Delight. Je to samozřejmě Tyrion z hry o trůny. A jeho soukromá značka piva, evidentně. Nevím, co mají s pivem. Minule jsme měli trpasličí pivovar, dneska máme Tyrionův pivovar. Osměsmírka. Klíčenka, to jsme teda měli, to je zřejmě teda náhodná, to vypadá. Plakát IT, menšině S, u nás to. Tady ta dobrota a Mystery Box. Mystery Box s figurkou je právě to, co je v balíčku plus, což je ten, který odebírám, který je od těch nějakých 5, myslím, že 5 euro dražší. Ježiš, ten je krásnej. Tak se mu roztejká mozek.
A tady je časový rozvrh na Lootchest Ultimate, pokud byste o ní měli zájem, to je trošku někde jinde cenově. Každopádně pokud si tam zadáte nějaký slevový kód, tak to nemusí být úplně tak špatný. Každopádně pokud byste měli zájem, tak tady vidíte, jaká tam budou témata. A co se týče tohle ty klasický krabičky, tak pokud se nemýlím, tak nikde není napsaný, co tam příště bude. No a to byl říjnový balíček, tady se můžete podívat, jak vypadá tričko, já myslím, že to vypadá i na těle jako super. A uvidíme se u unboxingu zase příštího měsíce. Připomínám ještě jednou patronům, pokud se vám něco líbilo z tohohle balíčku, nechte mi o tom komentář, je možný, že se něco z toho objeví ve vašem vánočním balíčku. Pokud něco z toho nebudu chtít já ani patroni, pak budete mít možnost si o to zasoutěžit ve vánočním giveaway. Tak jo, pro dnešní video je to všechno, já děkuju, že jste tady byli. Pokud se vám video líbilo, nechte mi like, případně nějaký pěkný komentář tady dole. A u nějakého dalšího videa se uvidíme zase příště. Ahoj!